Nádherný obrázek, Lízo. Dáme si ho nad pohovku. Taky jsem maloval. Je to na lednici. A na zdi, a na záclonách. Barte, zničil si nám kuchyň, rozumíš tomu? Ale líbí se vám to? Houre, prosím, řekni něco milého. No, je to barevný příklad toho něčeho, co zničilo naší kuchyň. A nalepíš si na svý auto tohle? S radostí, hochu. Ty nálepky mají pro mě citovou hodnotu. Táti, řekni mi, čím to je, že my dva si spolu nikdy nerozumíme? Hochu, když ses mi narodil, přepadnul mě strach. Znamenalo to, že už nejsem dítě, že mám zodpovědnost. Popravdě, jsem stejný jako ty. Nepochopený chlap, co chce, aby ho rodina měla ráda. Možná můžeme začít obětím. Chceš? Jsem